crabs, yeah. To máme. Tenhle dnešní den je tedy obzvlášť moc pěkný. To máš teda fakt pravdu, Patriku. Máme pěkný den, co? Oho, cože to povídal? Já to slyšel. Ahoj, Patriku, jak se máš? Docela dobře, SpongeBob. To je krabí hambáč, tedy včetně omáčky a grilovaný podle vaší chuti. A požádejte si o těch hranolek. Bude nám potěšením. Ahoj, sepijáku, jak se dnes máš? Moc pěkný den, co, sepijáku? To je nic pěkného. Myslíte na... To je hodně ošklivých slov. Tak. No, eskalátory. Úhozy. No. Oho, ty jsi právě řekl to číslo 11, ale ty jsi řekl... On řekl... Noha, který géniu jsem dal kámen do cesty. Noha! Pět, šest, sedm. Se spoustou všech. A je mi to... Cože? Dobrý den, paní Krapsová. No, no, to je pravda, SpongeBob. Oni si vymýšlejí, to oni takhle mluví, já nikdy. Já to ani neumím. Mami, slyšíš mě? Zas mi si uši nebo běž domů. Tohle přece nebudeš poslouchat takový nesmysly. Hned běž domů a zavři. A ještě k tomu. Noha. No, matko. No co, to kolem jede pan Jenkins ve své káře. Zdravíčko, paní Krapsová!